Máme tady další díl pořadu Saviory odpovídá, který je založený na principu: Vy se ptáte a já odpovídám. Dneska jsem tu měl zase čtyři dotazy. Ptali jste se mě na to, jaká je má nejoblíbenější sociální síť, jak trávím svůj volný čas, proč neprodáváme víc LEGO Star Wars a jaký je můj první LEGO set, který jsem kdy dostal. Jaká je tvá nejoblíbenější sociální síť? Abych se ti přiznal, tak na to, že já působím na sociálních sítích, tak já je skoro vůbec nekonzumuju, když nepočítám TikTok. <laughs> Ten je velmi návykový, ale třeba na Instagramu i kdekoliv jinde, já tam trávím fakt jako minimum času. Na Facebooku jsem tak jednou za 3-4 měsíce, asi na minutu, pak zjistím, co všechno se tam píše, tak jdu rychle pryč. A nejsou mi sociální sítě moc sympatický, protože já prostě čekám od toho obsahu trošku něco víc, proto to řeším i já sám, se snažím ten obsah chrlit co nejvíc jako e, nespracovaný, aby to bylo co nejupřímnější a takovou sociální síť bych chtěl já, aby se tam nikdo jako nepřetvařoval a vlastně to fungovalo co nejpřirozeněji, aby lidi neměli čas nad tím přemýšlet, jak to přesně chtějí nafotit, jak to přesně chtějí říct. Prostě zapnou kameru a fungujou. A shodou okolností, já jsem teďka v posledních týdnech eh, dost sledoval eh, Caseyho Nejstera, youtubera a úspěšného filmaře a bůh ví, co ještě, podnikatele. A on měl kdysi, asi pět let zpátky, jednu aplikaci, lomeno sociální síť, jmenovalo se to, Beam a ta fungovala přesně na tom principu, který mě je sympatický, aby lidi neměli čas přemýšlet nad tím, jak vlastně vytvářet ten obsah a jak by měl vypadat a princip té aplikace byl takovej, že vy jste nikdy neviděli to, co nahráváte, co točíte a nikdy jste se na to nemohli podívat. Já nemám v ruce telefon, takže to ukážu na iPadu, ale ten princip byl takovej, že bylo potřeba, myslím, a my, teď si nejsem úplně jistý, ale bylo vždycky potřeba zadělat, eh, zadělat eh, kameru. Prostě to fungovalo tak, že jste si dali telefon třeba takhle a natočili nějaký záběr. A vlastně eh, vy jste to nikdy neviděli. A oni pak dělali x updateů, podle mě se to pak změnilo, že vlastně nikdy jste neviděli to, co točíte ale na tu sociální síť to postlo a pak zase opačně lidi mohli reagovat tak, že uh když se jim to líbilo, tak mohli reagovat, že nějak jako swipely z pravého horního rohu a ona se na to vyfotila fotka jejich obličeje na to, jak reagovali konkrétně na to video. A mělo to právě něco do sebe, bylo to takový jako hodně e, přírodní. Nikdo nepřemýšlel nad tím, jak to vypadá, a dalo se s tím hrozně dobře jako e, hrát a vytvářet spoustu spoustu zajímavého obsahu. Já jsem na té aplikaci nikdy nebyl ale to mi přišlo fakt jako nejzajímavější. Já jsem dost věřil minulý rok aplikaci Clubhouse, kde jsem chtěl i nějak víc působit, ale upřímně nedostal jsem se k tomu a teďka se mi do toho už asi úplně nechce a teď neříkám, že nutně na Clubhouse, ale kdekoliv. Teď mi úplně není sympatický nějaký živý streamování a Vlastně on to implementoval i Twitter, takže těch možností, jak to teď dělat ve stylu toho klabauzu je hodně. No a abych odpověděl na ten tvůj dotaz, tak já to asi beru tak, že na každý platformě jsi schopen najít to svý. A na každý platformě já koukám na velmi malý množství tvůrců, kteří mě opravdu hodně baví. Na YouTube je to třeba Jon Olson, Casey Neistat nebo Peter McKinn, nebo tak nějak, Kanaděn. A to jsou takový tvůrci, na který já se vždycky rád podívám a e, najdu v nich nějakou inspiraci a opravdu to, co dělají, mě baví e, a dost mě to zajímá. Takže e, to je třeba YouTube, pak v podstatě alternativu mám i na Instagramu a teď třeba TikTok se snažím postupně překopat k tomu, abych za prvý tam sledoval konkurenční prodejce v rámci LEGO světa a potom začínající podnikatelé v rámci československého trhu, jelikož s něma, jak jsem právě buď říkal, nebo budu říkat v následujícím dílu podcastu, tak chci sem zvat přesně takový lidi, takže z toho důvodu na TikToku sledu přesně takovýhle lidi. Takže není to o tom, která platforma je pro mě nejlepší, ale na každý si najdu vždycky to, nejlepší, co je pro mě a s tím potom pracuju. V tom celku ale obsah moc nekonzumuju. Co děláš ve volném čase? Ve volném čase, kterého mám fakt málo, tak se snažím hlavně odpočívat, protože uzvlášť v posledních týdnech až v měsících, někdy od začátku roku, se toho na mě nahrnulo hrozně moc. Znamená, aktuálně ten čas trávím spíš takhle a uh, když to tak jako vezmu, tak vždycky jsem se snažil být co nejproduktivnější. Teďka je ta má priorita práce nebo rozjezd firmy a projektů okolo toho. To znamená, pro mě je i zábava to, že dělám práci, jo? Protože má práce je mým koníčkem a je to takhle krásně propojený, ale jinak ve volném čase chodím hlavně sportovat, běhám, to asi nejvíc, cvičení mě moc nebaví a... Potom se dost zajímám o hudbu, ať už poslech. Tak e, mám kytaru, mám je tady ve studiu, občas si na ní zahraju, to bych chtěl teďka třeba zlepšit. Doma mám mixovací pult, který jsem dostal od kamaráda k Vánocům, takže na tom se postupně učím. A výhledově, až bude víc a víc času, tak jsem si i říkal, že bych e, si vytvořil nějaký malinký uskupení třeba tři-čtyř kamarádů, se kterými bychom hráli na nějaký nástroje, zahráli si pár písniček a tak neříkám, že budeme kapela, ale něco na té bázi bych chtěl dělat a pak to nejklíčovější je mixování hudby, který mně je hrozně sympatický a mixování hudby je pro mě něco jako... Já to beru tak, že když už je ten DJ na té stage, nebo kdekoliv jinde, tak on je schopen vzít Skladbu, která už je skoro mrtvá, kterou už skoro nikdo neposlouchá, a znovu ji oživit. A teď mějte názor, jaký chcete, na to, že to je nějaký remix, který se vám nemusí líbit, ale v tom globálu dost často a v poslední době obzvlášť se dokážou objevit písničky, které už prostě jsou fakt jako starý a nikdo je moc neposlouchá, jenom takový ti zarytí fanoušci. A jen díky tomu, že to vzal na starost nebo pod svý křídla nějaký DJ, udělal z toho nějaký remix, tak se ta písnička znovu obnovila, vyšla ať už třeba v té remixované verzi a v té trendy, nebo se lidi pak naopak vrátili k té původní a to, je, to mě na té Elektronické hudbě vlastně baví ze všeho nejvíc a hrozně se mi to na tom líbí, spojit se tam dá od orchestru přes cokoliv dalšího, třeba, třeba DJ Armin van Buuren, tak ten přímo měl několik vlastně koncertů ve spojení s symfonickým orchestrem a pak je to něco naprosto naprosto neskutečného, protože ať už to posloucháte nebo ne, tak symfonický orchestr má vždycky něco do sebe a když se to ještě spojí s něčím moderním, tak z toho vznikne z pravidla něco naprosto, naprosto úžasného. A to je něco, co bych chtěl mnohem víc dělat, ne se symfonickým orchestrem, ale obecně pracovat s tou hudbou, tvořit ji. Myslím si, že mám poměrně dobrý hudební sluch a cítím rytmus a tak. Takže to je něco, co bych chtěl pak ve volném čase a chci to udělat co nejdřív, protože není čas čas, člověk nikdy neví, co bude zítra, takže co nejdřív bych se k tomu chtěl dokopat, abych se tomu mohl věnovat fakt jako x hodin týdně a mohl se v tom zlepšovat, mohl v tom třeba tvořit i nějaký obsah pro nějakou uzavřenou skupinu na sociálních sítích a tak. Takže to dělám hlavně ve volném čase a chtěl bych potom začít cestovat. Myslím si, že letos bych už mohl zvládnout nějaký cesty. Už mám něco i jako v plánu decentně, ale uvidíme, uvidíme jak na to bude, jaká na to bude situace, jaký na to bude čas. A uh, myslím si, že by to mohlo klapnout. Konečně tenhle rok po třech letech, kdy jsem jenom makal, tak letos už si dopřeju aspoň nějaký volno a splním si i další sen, což je ten cestovatelský sen. Proč neprodáváte víc LEGO Star Wars? Neprodáváme víc LEGO Star Wars právě z toho důvodu, že my to nakupujeme prostě tak, jak to je a jednou je tam víc Star Wars, někdy je tam víc Indiana Jonesa a to se potom zaskladňuje. Pro nás to není o tom, že nakupujeme cíleně Star Wars, protože víme, že o něj větší zájem. Ono to tak i je, ale z pravidla právě koupit LEGO Star Wars za zajímavou cenu, aby to pro nás jako plátce DPH bylo hodně zajímavý, tak je velmi těžký a většinou se nám to nepodaří. Mohli bychom používat režim obchodníku s použitým zbožím, ale ten aktuálně nevyužíváme, protože by to pro nás bylo příliš nákladný a to DPH, který bychom ušetřili, tak by nám to prostě nedávalo smysl. Pokud tomu nerozumíš, tak si to můžeš vygooglit, ale prostě takhle. Takže obecně všechno, co se na eBay a v zahraničí kupuje, velmi draze, draze což zrovna Star Wars je tak se nám jako plácům DPH prostě nevyplatí kupovat od fyzických osob a prodávat dál s nějakou marží. Takže uh, my jdeme spíš tou cestou všech kostek a jednou za čas se tam najdou nějaký zajímavý Star Wars figurky. Teď jsme v minulých týdnech měli poměrně hodně zajímavých Star Wars figurek, se kterými jsme pracovali, který jsme nabídli a velmi rychle se prodali. A tak, takže nevěz hlavu určitě Star Warsu bude víc výhledově. Teď připravujeme nějaký jako výkupy lega propracovanější a budeme víc cílit na to, aby jsme koupili hezčí kostky a větší sbírky. Ale z pravidla je pro nás zajímavější vzít prostě ten obecný balík, protože není ten o prodej figurek, ale pro nás jsou nejdůležitější ty běžné kostky, kterých prodáváme v tom objemu mnohem víc než pár figurek, které se sice prodají rychle, ale ten zisk nebo ten, uh, ta naše přirážka je na nich fakt jako drobná a je to velmi rizikový. Dost často tam bývají neoriginální kousky, dost často bývají ty figurky poškozený a obzvlášť u těch sběratelů Star Wars potom jakákoliv uh, Nějaký škrtanec nebo cokoliv dalšího, prostě hraje roli a dělá to problém. Pamatuješ si na své první Lego? Pamatuju si to moc dobře. Je to tady ten Sonic Stinger 6907, snad to tam jde vidět. A kdyby to nešlo vidět, tak eh, já jsem totiž velký nadšenec toho, abych si ten set z nostalgie složil. Takže tady mám jednotlivý, uh, jednotlivý díly. K tomu, abych celý ten set složil, když tak si ho dohledej na internetu. A mě nejvíc baví ta raketa, protože ona má zvuky, a já ty zvuky si pamatuju, jak kdyby to bylo včera. A naschvál vám je pustím, snad to ten mikrofon vezme. Dá se turovat motor držením jednoho tlačítka, do toho jste mohli zmáčknout jiný, ale pořád jste ten motor turovali, a pak tam byl ještě jeden zvuk. Takže to je taková první raketka, nebo první set, tady ten vesmírný, který jsem měl a ten si právě z nostalgie chci složit a v blízké době ho snad složím úplně. Teď už mám skoro všechny dílky, které jsou k tomu potřeba z takových těch nejvíc klíčových. Už mi chybí jenom figurka, ona jako ten set není ani drahej, si se prodává za 600, ale já jsem si řekl, když už teda mám firmu s Lego kostkama, tak proč bych si měl kupovat celý set, když jsem s odstupem času to schopen složit. A teďka právě minulý týden jsem získal tady ty křídla. A tak, takže to je můj úplně první set. Z roku 1998, já jsem se v roce 1998 narodil, takže e, přímě ani nevím, nepamatuju se ani to, jak jsem to rozbaloval, podle mě mi s tím ještě pomáhali rodiče, e, určitě jsem to nestavil sám a hlavně e, to se musel skládat až třeba čtyři roky na to. Podle mě první Lego se měl někdy v pěti letech tohle bylo určitě první. A pak si pamatuju, že to bylo v rámci pár měsíců na to jsem dostal jeden LEGO Piráti set, nebo LEGO Pirates set. A byl to takový ostrov s loďkou a palmou a pokladem. Byla tam taková skála, kterou jste byli schopni a tím se otevřela uh, speciální takový poklop, a v tom byl poklad. Takže to byl druhý set, který já si pamatuju a taky bych ho z nostalgie si chtěl výhledově složit. Ale ta raketa je pro mě důležitější a budu ji mít samozřejmě ve studiu. A zase já ve studiu chci mít sety, které jsou nějakým způsobem zajímavý, nebo mám k ním nějaký vztah. A tohle to je přesně jeden z těch setů, který, uh, u kterého vždycky budu mít ten příběh o tom, že to byl vlastně první set. Tohle byl další díl pořadu Saviory odpovídá, kdy vy jste se ptali a já jsem odpovídal. Do příště musím vyřešit to, aby se mi světla neodrážely takhle v brýlích. Asi budu zase nosit aktivně čočky, když s tím docela bojuju. No a mě teď zajímá to, jaký set jste měli jako první vy, protože přece jenom to je ta nostalgie a právě proto je pro mě ta raketa tak důležitá. Tak příště v úterý Zase na bude to vycházet každý úterý mimochodem, takže buďte ve střehu. A teď jsem umilem pustil raketu.